Hele, Babel Hazmat, já. Pokračujeme v Half-Lifeu, to si píš, že jo, ty vole. Řekněte mi, doktore, pokud můžete, kolik jste toho zničil, co jste vlastně konkrétně vytvořil? Můžete jmenovat alespoň jednu věc? Myslím, že ne. Začínáme přesně tam, kde dvojka skončila. Oni prostě vymodlej časem a prostorem. Zamodlili dopryč. Tak to je pohoda. Pišta. Můj pišta má zase sračku. Rozměnu. Všechny bordel jsme tam udělali. Poslední, co si pamatuji, je, jak Breen padá. Obrovský výbuch a pak jsem slyšela Vortigonty. No a pak mě najednou pes vyhrabával ze sutin. Všechno. Je to tak divné. Měli bychom... To je můj táta. Ocko, Ocko Skolink. Několik hodin. Mršná mrška. Slyšíš, že jsme tě našli? Tak pojď! Jdu, vole. No. Tati, jsi tam. Alex, odpověz Alex. Vydrž chvíli, je tu moc vrušení. Hej, se, pomoz mi s tím. To je skvělý. Dělám anténu, chudák. Alex, kde jsi? To je frajer. Řekni, že jsi pryč z města. No, ne tak dobře, ale našli jsme ho. Našla jsi Gorna? Tomu nevěřím. Poslouchejte, vy dva se musíte dostat z města. Citadela může každou chvíli vybouchnout. Obávám se, že je to nevyhnutelné. Naše dálkové senzory ukazují, že proces směřuje k explozi temné energie. Každý, kdo zůstane v okolí, bude vystaven energetickým jevům, prostě již efekt si nedokáží představit. Škody napáchané na vnitřním materiálu. Přestaň, Kleinre! Tati? Pro pána Eli, omlouvám se, ale určitě se není čeho obávat. Alex je teď zcela mimo nebezpečí. No, vlastně jsme pořád u citadely. Cože? Pro pána, opravdu nemáme času na zbyt. Jádro je na pokraji zhroucení. Není možné se dostat dost daleko, pokud nejdříve, no, nějaký přímý kontakt s jádrem by možná mohl reakci zpomalit. Jako, že jít dovnitř? Ano, do jádra. Bude to nebezpečné. Asi bychom to ani neměli zvažovat. Komora bude zamořená radiací. No, máš přeci bezpečnostní oblek.
Aha. Jestli najdeme cestu do citadely, tak bychom možná... Alex, ne! Ale tati! Izzy, no tak řekni něco! Omlouvám se, Eli, ale nevidím jiné východisko. Mohli bychom tak evakuovat více obyvatel. My to zvládneme, tati. Dobrá, Alex, dobrá. Jenom mi slib. Slib mi, že nebudeš ani jednou zbytečně riskovat. Slibuji. Mám tě ráda. Taky tě mám rád, zlato. Modlím se za tebe. V klidu. Brzy se uvidíme. Kde máš těmi Man of Science? Jo. Jaký modlení? Neboj se. I když tam ty týpci nás vymodlili z průseru. No? Zkusíme hledat vchod do citadely někde na okraji. Se, pomůžeš mi tady, prosím? Díky. Dobrá, tak běž. Odkáž se na druhé straně toho hřebene. Ty jdeš kam? Páni, pěkná hloubka. Až po tobě, Gordne. Šo? A šest? Jo. No? Jdeš? Pojď, máš ty místo. Ty mám za kobotu botu a jsem hodil držku. Pojď, vole. Dívko. Že ty. Chápiš to? Bacha! Bacha co? Pane Bože, Pse, jsi v pořádku? No? Díky Bohu. Vyděsil jsi mě k smrti. Tak s námi zůstaň. A pomoct nám najít cestu přes propast. Alright. Se vrátit. Tohle nebude vůbec lehké. Dobře, pse. Co myslíš? Nějaký nápad? Dobře, pse. To nám moc nepomůže. Je chytrý jako ten můj. Musí existovat způsob, jak se přes tohle dostat. Ale já... A co takhle? Pse? Pse, kam jdeš? Něco jsem snad řekla. Pse, co to? Od indoří jdem. Potřebuje dotáhnout několik šroubů. Okej. Pozor! To je hovado. Přesně nám tohle pomůže. Počkej, počkej. Ale ne, to nemyslíš vážně. No, Gordne, jestli nemáš lepší nápad. Je to robot, spočítal si to. Aha! Potřebuji, abys odsud co nejrychleji zmizel. Běž najít tátu. Doženeme tě, nebo? No. Dobře, dobře. Taky mi budeš chybět. Nemusíš si o mě dělat starosti. Uvidíme se brzy. Na stranu spolujezdce, Gordne. Bo nás tam jako hodí v tom autě? To jste se posrali.
Kamu? Alright. Behovat! Dobře, pse, pojďme na to, než si to rozmyslíš. Co mi běž, vole? Dobře. Opatrně, drž se. To bylo stupidní nápad. Fíha. Teda, dobrý hod, pse. Já si srandu? Tak už běž, běž, budeš v bezpečí, akorát ajaj. Oh, come on! Drž se! Čeho, vole? Do prdele, ještě tohle trochu! Jesus! Fíha! Hele, radši vystoupíme, než začne další jízda. Vole! Pako! Čekaj, musíme zjistit, co se děje. Takže, co mám dělat se přísračkou? Musím si napsat. Co dělat, když ho pišta sere, ty vole, šedivý bláto? No já nevím, myslím, že je lékař. Počkáme na odpověď. Ty vole, zvířátka bláznivý, ty vole, co s váma? Bože, celé se to tady rozpadá. Nekecej, vyhodili jsme to tady dolů, ty vzpomínáš? Asi tak před 5 minutama. Boha. Dokonce jsi byla u toho, frajerko, se mnou nahoře, když jsme to tady celý zdevastovali. O. To mi chybělo. Neměla jsem tušení. Jak to myslíš, ty jsi tu byla se mnou? Ty pako. Teda, taková hloubka. Musíme najít cestu dolů k jádru. Hodila by se nám mapa. Ho? Ty tady nebudeš jako koukat, kam? Leď. Jep. Čikulka. Jako přeskákal bych až tam, ale moc se mi to nelíbí. Měli by nás nechat na pokoji. Šo? Já akorát vyřadím tohle pole a... Sakra, nemůžu to vypnout. Něco... To dělá ten stalker. Udržuje ho z druhé strany. Aha. Na hledání cesty nemáme čas. Jak se přes tohle dostaneme? Elektrominy. Mohly by nám odtud pomoct. Vážně? Mohl bys mi jednu podat? Dostala jsem nápad. Jestli bych ti mohl jednu podat? Myslíš jako tohle? Myslíš tady tohle? Přines mi elektrominu, Gordne. To není elektromina? Asi ne. To se ti nelíbí? To je dárek pro tebe. Hele. Pojď, jak to hezký kup. Elektromin a přines mi se. No jo. No počkej, a jak, vole?
Jak jíž toho asi vycupnu. No, už to asi začíná, ne? Daleko. Vyskočím na tohle, určitě se to pode mnou propadne, já to znám, ty vole. Jo, už je to tady, vole. Half-life, vole. Mačka nebo ne, ty vole? Já ti mám jednu přiní, děvče! Jdeš to po mně! Ne! Pojď, pojď, pojď sem! Pojď sem, pojď sem! Ne! Fuck! Do prděle. Tak ještě jednou. Pojď. Jdem, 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 jdem. No jo, dívtko, jak ti to tam asi hodím, vole. V pořádku, dáme ten. Aha. Nemá rušičky a nožičky. No, nekoukej tak. No, to jsem zvědavej.
Na... what? Je to tu nestabilní! Nekecej! Myslím, že bychom se tu měli zdržovat. Drž hubu a šetři dech. Řekni nápad? No. Tak. Plošinky. Ty co tady týpci, vole? Co se to stalo? Přes tohle máme přejít. Oběž, dívko, oběž! Dokázali jsme to! Right. Who knows? More importantly, who cares? Počkej, co dělat? Co to sakra je? V té pokoji jsem možná uložili nějaké užitečné informace. Já si chtěl podívat za roh, ještě. O. Dobrý. Za rohem je to v pohodě. Prde. Co tohle to? Do prde, co je tohle? Do prde. Jesus fucking Christ! No uprav se, děvče, to víš, jo. Gordne? Co se tam děje? Ježiši, už jsme tady zas, tady si to pamatuju. Já žádný kvary nemám, takže... Yep. Řekla bych, že jejich zabezpečení selhalo. A já mám našla. Tak se bude určitě hodit. Yep. Přesně tak. Můžu zahazovat biastardy. Oh. Oh. Nějaký nápad, děvče? Musíme to nějak přejít. Jak, vole? Jsi ti normálna? Thank you.
Já bych si přilézt tady tudy, ale to nejde, vole. Asi jako nebudu chodit potom po prsku, right? To jako nedává úplně smysl. Asi tak. Přesně tak. No dívko, tak jestli nemáš nějaký nápad, tak... Já rozhodně taky ne. Ty máš sanický šroubovák, vole, tak to kurva vyšroubuj nebo něco. Nejde vlíz, vole. Nejde na to ani vyskočit. Oh! Čemu mi to je? Čemu je mi tuto dobré? Jo, aha, už chápu. Jasný. Dobrý nápad. Dík. Po někdo, ty vole, nějaký pochválení někdy. Neboj. Bučíka! Jehe, to je hustý, dobrý detail. Dobrý detail. Stejt, vole. Já to nedošáhnu, děvče, tak musíš ty, vole. Jsem kuličku. Kulič to. Nemáš zač. To je hustý, ona je pozná, že se jmu někoho, kdo po ní jde. To je ostrá. Kdo tomu říkám, kurva, Companion AI. Motherfucker. Right then. Fuck. God damn it. Už to mi jde, vole. To je za poprc. Co? Co říkala? Jsem ráda, že mi pomáhá. Yeah. Ne, tam je prostě nějaký štítec. No a jak se zbavíme toho štítce, ty vole. Vole.
takhle. Uaaa! Jasně, takhle. Dammit. Dammit! Jakože to takhle ručně narvu? Ani hovno. Fuck. Myslím, že jsem se... Bázná slobodita. Tak. Ale myslím, že už vím, jak na to. Alright. Je třeba skočit semhle. Tak. Sebrat tu kouli. Tak. Ručo. Nalifrovat. Čo? Gordle! Počkej, tak takhle vlastně. To mi uvindej, ty vole, tak jak? Jak jsme urvali tady tu pičovi? Jsem si dost jistý. Vůbec nic lepšího mě nenapadá, rozhodně. To nepřeskočím v životě, ne? Děvče? Křup. Křup. Takže ne, je to jasný. Musíme tady tudy. Já bych takhle nejradši urazil ten štít, a to vám to prostě jako nelze. A tak kouli bevem. Víme, že jsme tady dobře. Takovou vybouchla. Cpu přímo do toho. Uaaaaaah! Aby to nešlo odsuď. Šlo. Víš, že šlo. Alright. Tak jdeme. Ty celá? Jesus! Dívko! To
Souls dojebal. Viděl jsi to? Yep. Slušný. Slušný randa. Jak mám to? Ty oranžový teda můžeš, jo? Dobrý. Hm. Well, what about that? Jistě mohl. A já jsem tu kouli měl šťouchnout tamhle do toho. Místo toho si ji prostě zahodím. Rozumím. Jo, určitě míříme správným směrem. Jo. Nahoře! Bacha! Co bacha? To byla si těch prdel? Jak to myslíš, bacha, vole? Jo, takhle. Jasně, já to můžu chytat. Easy. Ty vole, děvče, tak jsi mohla říct, chytni to tím gravity gunem, mně to fakt nedošlo, že už to vlastně... Ale no tak. Teď to moc jako neklaplo. No radši koukej nahoru. Co je s tím výtahem? Co je kouli, vole. Můžeš ho zase rozhýbat? Jo, jo. To já někdo musel zrušit tadyhle, to víš? Fuck. Už to musím být zase já. Oh. Počkej. Automatické zdravotní systémy zapnuty. Jsem živej. Takže nemám být živej v tuhle chvíli. To je lepší, to je lepší. No počkej, tak. To mi nepřijde jako dobrý nápad. Tamhle to někam vede, vole. Ale tam prostě neskočí. Zjištěna vážná zlomenina. Automatické zdravotní systémy. To je blbost, vole. To neklapne. Přeci, a i kdyby, tak kam bych si tím dostal. Já vím, že to půjde přeskočit tudy. Ale co tady jsem platnej, ty vole. Řekl bych, že tady jako nemám být asi. Alright. Vypadá, že tady to prdneš utnu, ty vole. Půjdu vysprchovat na fištu. Oh! Jesus! Kurva, proč to nechceš? Víš co tam mrcho? Piči. Jako už nemůžu ani nahoru, ani dolů, takže... Tam... Takže co tady s váma? Já bych si nevím, jak bych tam zvládal. Už tam nechceš, ty svinuchu.
Ty kompy taky asi do spíny jdou. Já bych ten komp jako vyrval, ale... No. Tak, komp v piči. Teď. Ty vole, proč to tam nejde, vole? Už to tam lifuje úplně napřímo. Já nevím, ty vole. No nic, tak zase zítra.